Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u dalšího videa. Je neděle, a tak jsme opět na kdetosakra.cz a dáme si pouze jeden kraj České republiky. Konkrétně to bude kraj Plzeňský, protože minule jsme měli kraj Pardubický, vždycky v neděli, pokud není nějaká výjimka, tak jsou tahle krajská kola. No a tím pádem já zdravím Lukáše s Májou, pravidelné diváky a moje kamarády, kteří taky hrají Kde to sakra, jsou z Plzně, znají Plzeňsko mnohem, mnohem líp než já. A odkaz na jejich kanál najdete v popisu videa. Vřele doporučuji sledovat. Tak, Plzeňský kraj. Hezká kaplička. A já si myslím, že v tuhle chvíli už Lukáš nebo Mája říkají vím, kde to je tam. Tady jsme seděli, tady jsme, já nevím, svačili nějakou svačinu. A tamhle je nějaký kostel a ten vznikl ve 13. století a jsou na něm krásné fresky. Jo, jak kdybych je slyšel. No jo, jenomže já nevím, kde jsme. To je ten problém. Protože nejsem místní. A nemám Plzeňský kraj ani s, co by se zanehet vešlo, prochozený tak jako oni. Díly. Díly. To je takový docela netypický název. Tam nebyla směrovka nikde. Nebudem se tím zdržovat, pojedem na druhou stranu. Takže v Plzeňském kraji obec Díly. Kolem něčeho projíždíme, to bude možná JZD. Další křižovatka s nějakou nevýznamnou silničkou. No, silničkou, no to. Cestičkou. A vyjíždíme do obce Postřekov. No, tak. To jsem teda zvědav, kde tohle bude. Že jako upřímně řečeno, není tady ani typická plzeňská žlutá. Což mě docela překvapuje. Že možná budeme někde hodně blízko hranicím s nějakým jiným krajem, kde už no. Jako žlutá to je. Ale pořád to není ta klasická plzeňská. Jo. Tady byli Lukáš s Májou. Tohle si pamatuju. Ty jo, oni k tomu měli historku. Lukáš to říkal. Že tuhle tu kapli ty jo stavěli z nějakých zbytků, teďka nechci kecat, z katedrály v Regensburgu. No jo, no, to je hezký, jestli to takhle pamatuju, ale problém je, že já nevím, kde to je. Tak co teď? Bor? 195? Tyjo, tohle nepřečtu. Možná 196, že by se křižovala 195 se šestkou. Mrkneme z druhé strany schválně. Díly. Klenčí pod Čerchovem? Možná. Tady jsme teda měli bor. Tyjo, to vůbec nejde přečíst. 195 pravděpodobně a možná 196. Já si schválně mrknu, jestli tady není křižovatka 195 se 196. 195 a 196, to jsou Poběžovice. A my nejsme v Poběžovicích, ne? My přijeli z Dílů. Ale Klenčí pod Čerchovem by mělo být blízko. Byl to Postřekov? Jo, Postřekov to je.
Jo, takže my jsme tady. Přijeli jsme z dílů, odkud se teda jako dalo projet do Klenčí, ale to by byla nějaká špatná cesta. Takže my jsme podle všeho tady. A nebyla to 196, ale zase 195. No z tohohle rozmazaného textu těžko něco luštit. Díly, okres Domažlice, 390 obyvatel. A jdeme do druhého kola. Tak. Volduchy, vím. Jsou u D5-ky. Jsou tady. Tak, teď je otázka, kde jsme ve Volduchách. To jenom takhle píchnu, abych to už nestratil. Třeba nějaký orientační bod, podle kterého bych se mohl zorientovat. Číslo popisný, to by možná šlo. Nebo kop. Trojúhelníček. To si myslím, že by možná... Ježišmarja, tady těch trojúhelníčků víc. Tenhle. No, nebo kostel. Kde pak máte kostel? Nevidím. Kulturní... Hele, tady jsou potraviny. Kop. Že bych se postavil přímo před něj. Si myslím, že jsem tady. Až na to, že vůbec. Tady budu. Protože tady mám po levý ruce tenhle trojuhelník. Tady přede mnou je tohle. Asi jo. Jo. Volduchy, okres Rokycany. Dobrý. Já jsem si trošičku spravil náladu, že úplně nejsem za mimoně v Plzeňském kraji, že aspoň něco mi v té hlavě zůstalo. Bohužel nenapsali, kde podnikají, což je pro mě klíčová informace. Jsou zase jenom reklamy. Chotíkov. Ty počkej, není to někde u Plzně. Já jsem žil v tom, že Chotíkov je součást Plzně. Nebo si to s něčím pletu. Jo, Chotíkov je tady. Dobrý, uf. Dobrý, tak není to součást Plzně, je to zřejmě samostatná obec. Já se teda vrátím zpátky. A zkusíme zjistit, kde teda jsme. Tady je přejezd přes... No, vodu, no. Jako je tady tohle. Ale to úplně nevypadá. Ještě můžeme být tady. Což by sedělo, protože tady je tahle ta pacička. To je tohle. No asi myslím, že jsme tady. Jsme. Chotíkov, okres Plzeň, sever. 1300 obyvatel. No vida. Tak jo. Sice teda jako přišel jsem k tomu jako slepý k houslím, ale povedlo se to. Sice jsem si myslel, že je to součást Plzně, dokonce jsem měl pocit, že je to nějaký velký sídliště, ale našel jsem to. Maňovice Mileč Kramolín. Ale mám pocit, že je někde na severu Plzeňska. Asi možná Maňovice pletu s Manětínem, že jo? Bacha na to. Kramolín. Není to tady přece jenom? Asi ne, co?
Tak po dvou úspěších mě hra vrací do tvrdé reality. Maňovice, Mileč ani Kramolín nevidím. Ale zkusíme se teda vydat po hlavní. Obec se jmenuje Kozlovice. A tady Nepomuk. No, takže to nepůjde. Jsme teda úplně na opačné straně. A jenom 2 kilometry. Kozlovice. Tady Mileč, Maňovice, Kramolín. Tak. Jsme teda tady na té křižovatce. Tak. Trošku sem. Hurá. Kozlovice, okres Plzeň, no mají tam kozla, že jo. 99 obyvatel. A vzhůru do posledního kola. Takovouhle stavu bych úplně na vesnici nečekal. Zajímavé. Jak kdyby někdo vytrhl z města a zasadil na vesnici. Zajímavý. No. Jako žlutá je. Újezd nad Mží. Újezd nad Mží. No, tak pojďme teda hledat řeku. Která z těchto těch, který se stýkají v Plzni, je Mže? Tohle je Radbuza, zrovna jak na potvoru. Tohle je Úhlava. Super, co tady? Mže, hurá. Volejte sláva, 3 dny se radujte. Hledáme újezd. Tohle si myslím, že bude dál. Dál od Plzně. Pořád mže? Je. Pořád mže. A už jsme u hranic. No tak to úplně ne. Takže zkusíme jet ještě jednou zpátky. Hledáme újezd nad Mží. Otázka je, jak daleko ten újezd je od Mže. A jestli to ani teď nenajdu, tak pojedu dál, to vám slibuju. Možná už jsem to přejel. To se mně stává často. Na to já jsem expert. Vranov, Butov, Hracholusky. Ještě se podívám pro jistotu, jestli tady kolem náhodou není újezd nad Mží. Bych teda jako úplně nemyslel, ale hele, újezd nad Mží, tady je. No tak jo, tak se vrátíme k kapli. Asi jo. Jsem ji teda nikde neviděl, abych se přiznal. Ah, tady je. Tady se nám schovává. Tak. Zrovna ještě taková hezky v plzeňské žluté. Tak. Újezd nade Mží. Nikoliv nad Mží. Ono se to vyslovuje blbě dm. Takže nade Mží. No zajímavé. Vida. Máme hotovo. Za nějakých 14 minut. No nic. Já vám moc krát děkuju za to, že jste se dívali. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád, když mu dáte palec nahoru. Jestli chcete, můžete se přihlásit k odběru a abyste měli opravdu jistotu, že vám žádné video neuteče, tak ještě zaklikněte zvoneček. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.